Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Pomalu se blíží termín, dokdy je nutné podat přihlášky na střední školy. Tentokrát máme tip pro zájemce o technické směry. Během dne otevřených dveří si návštěvníci mohli prohlédnout střední průmyslovou školu v Klatovech. V úvodu všechny přivítal ředitel školy. Na téhleté budově budete mít možnost podívat se, v jakých prostorách a kdo vyučuje studijní obory. Protože těch odborných učeben na laboratoři je poměrně hodně, tak já bych vás tady teď na úvod rozdělil do skupinek právě podle zájmu o jednotlivé obory. Ze studijních oborů, které jsou po 4 letech zakončeny maturitní zkouškou, nabízí škola obor ekonomika a podnikání se zaměřením na informatiku a reklamu, potom obor strojírenství a jako poslední obor je elektrotechnika se zaměřením na automatizační techniku. Vítám vás tady na malé ukázce předmětu fotovideo v praxi. V dnešní době je digitální fotografie tak z polovičky o tom samotném focení a z druhé půlky je to o zpracování na počítači, tedy editace. Máte ty písty, máte snímače, rozvod vzduchu, máte kompresor, který do toho žene teda tlak vzduchu a pomocí tady nějakých relátek, ovládání se to zapojí, spustíte to a rozhýbete ty písty. Takže jednoduchý linky, vemou nářadí, vyfasují nějaký nářadí, vyfasují nějaký vodiče a zapojou. Přes rozvaděč, komplet ten rozvod, nesekáme tu teda rozdi, ale dáme to tady na těch panelech. Jsme v učení automatizace, co tady probíhá, co se tady učí, tak je programování na pelcích automatech, co tady teďka naši studenti tak vytváří. První část je kalibrace, kde se tady v tomto roce naučí, co je rádná, co je bílá. A já tak mám rozdělost, když ty kluci umí se postavit nějakým stroji, kovářím, prostě ve všech těch skupinách. Škola nesídlí pouze v jedné budově. V ulici Františka Šmilovského a ve Voříškově ulici se vyučují učební obory, zakončené po 3 letech výučním listem. Obory mechanik, opravář motorových vozidel, čili automechanik, dále pak obráběč kovů a posledním oborem je strojní mechanik, neboli zámečník. Pro tento školní rok je pro studenty k dispozici několik nově opravených prostor. Kromě toho, že se nám podařilo zrekonstruovat 16 koupelen na domově mládeže a vybudovat novou autodílnu pro výuku oboru mechanik-opravář motorových vozidel, tak pro studijní obory se podařilo zrekonstruovat i 7 odborných učeben a laboratoří. To znamená, všechny 3 studijní obory mají nové zázemí, kde probíhá odborná část výuky. V rámci dne otevřených dveří mohli návštěvníci promluvit i se zástupci firem z regionu, které mají zájem o absolventy našich oborů. Zároveň jsme pozvali ke spolupráci i Západočeskou univerzitu, kam rovněž poměrně velká část našich absolventů pokračuje v odborném vzdělávání. V letošním školním roce se mění systém přijímacího řízení, spoustu pravidel a spoustu termínů je zcela nových. Co se určitě nemění, je to, že vás srdečně vítáme na naší škole, brány jsou otevřené. Takže pokud máte zájem o jakýkoliv z našich oborů, budeme se na vás těšit. Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Alčo? No. Natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.